Tak chciało, no. Co? Ty píčo, tohle se k***a, ty mu prostě do p***e neděje. Týpek tu stojí, že zabírá místo pro čtyři, a když se teda tam vnutíš jako do té mezdírky, tak tě vytlačí prostě. Ano, protože prostě je to jeho místo, pochop to. Dějou se věci. To tebe pokud vypne. Já to jsme nudělo. Počkej. To se sp***al, ne? To se Cože? Oj, piče, vole, pojď teďko vy. Je, ne. Dobře, fuck me. Pojďte, dobře. Jefe, kdybys ho nedal, je s***ním. Kakašicha! To bude jenom klipně, to se budou štět před nocí, když budu mít na špatnou náladu, tak si tohle pustím, když jsem to skurvil úplně. Že? Vidíš to? Ty p***. Že jsem se nebavit úplně. Sučko, kare, vole, teď a nebo nikdy. Ripne mi to prosím někdo? Já bych se chtěl podívat, kolik jako chybělo do té čárečky, prosím. To mi nevadí, už jsem zvyklý. Tohle mi trošku znepříjemně hru. Nebudem si nic nalhávat, musím doleva, ty vole. Chci tady tejknu to, co jsi na rohu. Tak jako nebyla to úplně špatná hra. Next. Já jsem byl na začátku streamu teda taky takový trošku slanější, bych to nazval. Ale pak se to všechno otočilo. A už jsem zase gamer. Baťák si teda myslí, že jsem ale jsem gamer. Uhni s tím dělem a Frérou tam narve celý prostě. Drž! Dík! Chytnul jsem to. Pojď, dej mu rádu! Já neprobil, kámo! To byl takovej chaos! To nečekal, že se já uhlu ty vole takhle. No, já jsem to, jak jsem to vole, chytil? Ale jak mám? Jsem ti na sebe hodil, vole? Never worried. Ty vole. Dva jsem se bavil tam proti nám. Co jí uděláme? Nic no. Já? Nic vole. Dostav se vole ty zmrdy. No nebo je takhle dopředu. No jasně no vole, vy jste stihli napít už. Dáte si prdel, ne? Look at this dude. Wait till you see the. No. Ah, look at the top of his head. Bylo tak jedem, ne? Na co tady čekáme všichni? Jaha, on tam je takhle jak Pepega, jsem nečekal.
Dobře, no. Nevím, jak to... Tak. Prostě kovrovka. Masa a vajíčka. A Marťas... Marťas mi napsal reakci na to, co tady nebylo. Počkej, to přečtu, aby to, abych nekycal, abych citoval. Prej, co je to za sáček, to bílé? Kam? Prostě koprovka se sáčkem, vole. No, tohle pořád by mělo jít za kachrama, protože tank, který má HPčka. Wow! Wait, what? Patra, co to bylo? Nevím. Kámo, pomoč! Já jsem tady byl doslova poprvé! A G-Sory by možná vyhrál hru, bohužel. Nice. Vyhrál. Nice. To nebylo v plánu, že se spotnu. Já to se jistě byl. Jasně, bráško. No to... Ty... Kámo, jak můžeš mít tolik těsí? Dělaj si ale Fight Rock a Smiley za to dostali hrozně moc a Frony se tam ještě schovává. Krásná práce od Fronyho, ještě dává ránu Fight Rockovi, takže Cosmo už je doprout. Je to 5-4%, sám úplně stejný APčka, Zavi je skoro mrtvej. Zkusí ještě jednu, ano, dává do profuse, ten je taky one shot. Zavi ještě možná pokryje Siga, krásná práce, Zavi přežil. Zavi je skoro mrtvej, zkusí ještě jednu, ano, dává do profuse, ten je taky one shot. Zavi ještě možná pokryje. Mě dá za 627, ty pí... Byl lepší. Byl lepší. Neupírám to. O hodně lepší byl.